Tak dobré odpoledne, já moc děkuji za přijetí mého příspěvku sem do Kolokvia. Ten můj příspěvek není nějak extra strukturovaný, jako už tady říkal několik kolegů, jedná se spíše o takové uvažování na dané téma. Já totiž ve své disertační práci zpracovávám vybraná klasická kanonická díla české literatury v intermediální perspektivě, a právě když jsem se začal pouštět do Švejka, tak jsem narazil na jeden článek, který mě zaujal. Jan Jiroušek ve své studii, která byla publikována ve sborníku k druhému kongresu světové literárně vědné bohemistiky, na otázku, proč by se vůbec nějaký cizinec měl učit češtinu, konstatoval, no přece, aby si mohl přečíst Švejka v originále. Jako ten první nápad, proč se učit češtinu. On to pak dále rozvíjí, co je vlastně ta česká klasika, co jsou ty české zajímavé texty, které se mají číst a tak dále. Ale mě to vlastně velmi zaujalo, tady ta myšlenka, protože když jsem si vzpomněl na tak z anekdotické evidence, když já jsem byl před 10 lety ještě na gymnáziu a v podstatě tam ten Švejk tak nějak nikoho nezaujal, Feltku Rádkac nám vtipný nepřišel a nějakým způsobem to tak proběhlo, tak jsem si položil teda otázku, a je ten Švejk ještě dneska aktuální? Je ten Švejk v podstatě pro dnešního mladého čtenáře něco zajímavého? Tak protože jsem nad tím nechtěl přemýšlet sám, tak jsem se zeptal svých studentů v povinně volitelném předmětu, jak číst českou literaturu. No a když jsem se jich zeptal, co si vybavíte, když se řekne Švejk, tak jednak pivo, tlačenka, prostředí hospody, hospodské dlachy, potom nějaké šibalství, to švejkování jako životní filozofie, humor, potom ale zajímavé věci z intermediálního pohledu, ilustrace Josefa Lady jako první v podstatě věc, která se jim vybaví, podobně filmový Švejk v podání Rudolfa Hrušinského. Několikrát se mi tam objevovalo vlastně Rudolf Hrušinský, Švejk jako Rudolf Hrušinský a podobné odpovědi. No a češství, ale zajímavé bylo, že to se mi tam objevilo v tom vzorku 15 respondentů dvakrát a v obou případech tam bylo Švejk jako symbol čeství nebo češtví a v závorce, ale já s tím nesouhlasím, i když s tím nesouhlasím. Takže tady toto společné uvažování nás vede k nějakým prvním cestám. Švejk samozřejmě je široké intermediální pole, několik filmových adaptací, existuje komiksová adaptace, existují audioknihy, ale existují i tematické švejkovské restaurace, existují kýčovité suvenýry a mnoho, mnoho dalších mediálních produktů. Jako takové základní spojení chápu ten text Jaroslava Haška a právě ty ilustrace Josefa Lady. Ten vytvořil přes 1300 ilustrací a právě ten ilustrovaný Švejk je v podstatě takovým určitým archetypem, který toho Švejka nějakým způsobem reprezentuje v myšlenkách většiny lidí. Hezky to vystihuje, teď si to musí najít, Jan Kolář, který vlastně takřka všechny filmové adaptace říká, že přejímají ten vizuální kód nastavený těmi ladovskými ilustracemi. Když Švejk vypadá jako rozložitá, proplešatělá figura v nepadnoucí uniformě a s nezbytnou fajfkou, i když pro tuto podobu vlastně v textu oporu nenajdeme. V textu nalezneme, že má dobrácký úsměv, je stížen revmatismem, má zavalitou postavu a silná stehna. No, to jsou v podstatě všechny jeho nějaké charakteristiky, které jsem tam našel. Ale když se na to podíváme, tak ať už se jedná o film hraný s Hrušinským nebo animovaný Trnkův, anebo potom i takové takzvané pseudoladovské ilustrace v těch švejkovských hospodách, tak pořád drží ten vizuální kód nastavený už Josefem Ladou. No, tady dále jsem si ještě podíval, jak vypadají švejkovské suvenýry. Zase prostě vidíme kopii toho vizuálního kódu ladovského, pseudoladovského. Tím pádem můžeme říct, že dnes je ten Švejk redukován na jakýsi symbol. Tento symbol slouží v mezinárodním kontextu poměrně dobře.
Jednak díky překladům, kdy máme vlastně překlad do skoro 60 jazyků, je to mezinárodně známá figura, je to mezinárodně spojený symbol s Českou republikou. Abigail Vale ve svém článku, kde se věnuje vlastně spojení švejka a gastronomie, říká, že vlastně švejk je mezinárodní symbol pro hospody s českou kuchyní. Funguje tady poměrně jednoduchá redukce. Švejk to je symbol české kultury. Česká kultura to je české pivo. Tím pádem touto prostou redukcí ten švejk mnohdy právě funguje v tom internacionálním kontextu jako označení toho místa, kde najdou tu správně načepovanou pozničku. Zajímavé ale je, že co funguje v mezinárodním kontextu, nemusí fungovat v českém kontextu. Nevím, jestli kolik z vás tady, myslím si, že většina jste z Prahy, já jsem tedy Brňák, ale jakož fake restaurant je něco, kam bych třeba v Praze v životě nešel. Protože prostě to je ta turistická past, to je to, kde se dělají ty kolena, guláše v chlebu a další legrácky. No a potvrzují to i v podstatě recenze na Google nebo názory některých Čechů v komentářích. Podle mě švejk v názvu je tak jedním z poznávacích znaků turistické pasti, alespoň v centru. Měl jsem tam ještě video, bohužel mě tady nejde pustit. Janka Rubeše z Kluků z Prahy, známého českého youtubera, blogera, který právě se byl podívat do toho jednoho švejk restaurantu, kde turistky za omeletu zaplatili nějakých 370 korun a když s tím konfrontovali tu obsluhu, tak ta obsluha v podstatě ani nevěděla, kdo to ten švejk je. Tím pádem je to takový v podstatě vyprázdněný symbol, zajímavý pro turisty. Ovšem pro Čechy se jedná spíše v té marketingové komunikaci už o něco negativního, minimálně tady v té pozorované sféře hospod a pohostinství a turistických suvenýrů. Další možnost, jak se dívat na švejka, je samozřejmě švejk jako četba. Zde podstatnou část práce odvedl profesor Trávníček se svými čtenářskými výzkumy, kdy vlastně švejk je několikrát tematizován. Švejka jako nejoblíbenější knihu uvedlo 34 respondentů. Z toho 29 mužů a 5 žen. Jak trošku šovinisticky a sexisticky poznamenává IT technik, jedná se vlastně o mužskou četbu. Manželka by to nepochopila, jako teda většina ženských, jak jsem přesvědčený. Tím pádem tady v podstatě švejk je mnohokrát považován právě za tu pánskou četbu. A zároveň druhá zajímavá věc, kterou Trávníček teda netematizuje, alespoň v těch knihách, které jsem od něho četl, ale která mě trkla do očí, je průměrný věk těch respondentů, kteří mu tam promlouvají. Jo, jedná se vlastně o průměrný věk 65 let, tedy o tu Trávníčkovu nejstarší rozhlasovou generaci a nikoho v podstatě mladšího jsem minimálně v těch mluvících respondentech nenašel. Což mě vede k další úvaze, že když tady máme starší muže, takže švejk hodně bude souviset se základní vojenskou službou. Souvisí to, jak jsem říkal, s tím, že až do roku 2004 tady byla povinná vojenská služba, kterou pokud se ze zdravotních důvodů tomu nevyhnul, později to šlo i z etických důvodů, tak musel absolvovat každý muž. Osudy dobrého vojáka švejka tím pádem spolu s dalšími knihami, jako například já mám v této kategorii zařazenou hlavu 22, jak jsem vyhrál válku, později Černé barony nebo Tankový prapor, slouží jednak jako taková ta pomocná průvodcovská kniha během té jejich vojenské služby. Tedy ano, už za švejka to bylo šílené, teď je to šílené taky, my to přežijeme, je to stejný typ absurdity, jako najdeme v těch knihách. A zároveň stejně tak neskrývaně ta kniha působí mnohem častěji jako kniha vzpomínková, tedy když ten člověk tu knihu čte, tak si vlastně může vzpomenout na ta svá léta, kdy on sloužil a když vidí ty postavy z toho švejka, ha, a tak to vypadá podobně, jako když já jsem tam sloužil a tady ten poručík, no to my jsme měli taky takového a otevírá to vlastně tu orální historickou bránu vzpomínek. Švejka jako vojenskou četbu tematizuje například i Švandrýk v těch Černých baronech, kdy právě Kefalin na stráži čte toho švejka, jako co by měl číst jiného.
Potom samozřejmě, když švejk je spojen především se staršími muži absolvujícími povinnou vojenskou službu, co ti naši mladí? Švejk a výklad ve středoškolských učebnicích. To je pravděpodobně první možnost, jak se s tím setkají. Nebo jedna z prvních, pokud nesledují televizi, kde se teda steklého švejk opakuje tak jednou, dvakrát ročně. V učebnicích je zpravidla švejk brán jako to centrální Haškovo dílo. Zpravidla bývá ještě doplňována dějinami strany mírného pokroku v mezích zákona. V novějších učebnicích jsou poté zmiňovány adaptace. Hodně často se odvolává na mezinárodní kontext. V nové literatuře švejk se stal jedním z nejslavnějších českých děl. V literatuře pro střední odborná učiliště jedná se o světoznámou knihu, v níž je výjimečně zachycená atmosféra. V literatuře pro třetí ročník středních škol to patří do světové literatury, je nejznámějším a nejpřekládanějším dílem. A u mého oblíbeného Vladimíra Prokopa, tak tam v podstatě argumentuje tak, že Hašek je geniální, švejk byl přeložen do 60 jazyků. Tím pádem zde máme to dovolávání se kanonicity skrz ty překlady, skrz ten mezinárodní úspěch, takový ten apel na to uchycení se díla. No a co na to studenti? Opět jsem se zeptal té své skupiny, uznávám, není to jako sociologický úplně přístup, že se ptám 15 bohemistů, chtělo by to rozhodně lepší, podrobnější zkoumání, ale přeci jenom ty výsledky mě zaujaly. Kdy a proč jsem četl Švejka? No tak i když to máme v kánonu, tak 6 to četlo na vaše povinně a 9 to nečetlo vůbec. Tím pádem se vlastně nadpoloviční většina vyhnula tomu Švejkovi. Když jsem se zeptal, jestli by Švejka četli, kdyby nebyl v povinné četbě, tak jenom 3 vlastně by to četli, protože prostě proč bych to měl číst? Takže i část těch, co to četli, tak to vlastně četli, protože to musíme mít ke čtenářské besedě. Ale když se podíváme potom na film, tak zase film už viděla většina. Zase můžeme si říkat, že je to proto, že to běží v té televizi častokrát, možná ho viděli, škoda, že jsem se nezeptal, kdy ho viděli v té televizi, protože možná je, že ho viděli už v pubertě s rodiči, nebo v podstatě běželo to v televizi a teda se k tomu podívali. A nebo potom jako substituent toho literárního díla by to mohli vidět. No a ještě mi zajímalo, když už toho Švejka četli nebo viděli, jak moc dopodrobna ho znají, protože zase v těch trávníčkových reflexích se objevovalo, že Švejk to je prostě ten lexikon všedního života. Ve Švejkovi naleznete návod pro každou životní situaci a často z něho citujeme. Tak jsem poprosil studenty, jestli si pamatují nějaké hlášky. Vidíte sami, poslušně hlásím, tak nám zabili Ferdinanda. Jo, jedná se v podstatě o ty jako nejklasičtější hlášky, které bych řekl, že zná většina Čechů, i když třeba toho Švejka nečetla. Jsou to v podstatě už ty spojené nádoby spolu s tím dílem Švejk, poslušně hlásím, opravdu jako skoro to splývá do jednoho. Potom další hlášky na Bělehrad, mám revma, jste idiot, ano, se tam objevovaly už jenom jednou. A jediná vlastní hláška, která bych řekl, že svědčí o nějakém trošku hlubším poznání toho díla, nějakém hlubším zapamatování si, tak je ta hláška z té vojenské nemocnice, která teda, tak jak mi to tam ten student nebo ta studentka napsal, tak je vlastně z filmu. No, my vás tady vyléčíme lépe než v Píšťanech. Mašírovat budete na pozice, až se za vámi zapráší. To je v podstatě jediná taková nějaká hláška, ne zcela ta, co vás napadne jako první, jako to poslušně hlásím, ale něco trošku hlubšího. No a takové zamyšlení, proč tedy Švejk nebodoval? No, jednak je tam ten specifický prostor a nějaká specifická válečná vojenská zkušenost podávaná z netypického pohledu. Dnešní recipient nemá zkušenost ani s tou válkou, i když zprostředkovaně do značné míry ano, ale pořád se nás to tak bytostně nedotýká, jak by třeba mohlo, stejně tak i povinná vojenská služba. Zase úvaha nad rámec, zajímalo by mě, jestli třeba příslušníci aktivních záloh z mé generace četli Švejka nebo ne. Mohlo by to být taky zajímavé. Ale vlastně jednak ta absurdita celého toho válčení a vojenského soukolí je pro ně velice vzdálená a jednak i ten časoprostor je pro ně vzdálený, kdy už je to vlastně více než 100 let od prvního vydání Švejka.
Další problém je odlišný jazykový kód. Jednak mnoho germanismů, kdy se zcela proměňuje jazyková situace, a tak jako v době vydání bych si řekl, že bylo spousta lidí schopno mluvit německy nebo alespoň porozumět, tak dnes v podstatě němčina je sice dominantním druhým cizím jazykem, ale pořád to není už tak známé, už tak to není možné číst v němčině jako dřív. Další problém je vojenská terminologie, která je nesrozumitelná pro mnoho, a samozřejmě archaizmy. No a další třeba možnost, která mě napadla, je právě ten nesouhlas s tím Švejkem jako archetypem češství, proti čemuž se mi bouřili i ti studenti v těch v podstatě nápadech, co vás napadne, když se řekne Švejk, že v podstatě nechtějí se spojovat s tím národem Švejků, proto v podstatě to neberou jako nějakou emblematickou knihu pro sebe. Tak kdybych to měl shrnout tuto část, tak mladá generace je se Švejkem pořád seznamována jako s klíčovým a světově známým dílem české literatury, ovšem znalost alespoň z těchto dílčích pozorování je povrchní a čtenářská popularita není velká. Takže je tedy Švejk stále aktuální dílo? Ano i ne. Aktuální je v případě marketingové komunikace směrem k cizincům, je aktuální v zahraničním kontextu a je aktuální u starší čtenářské generace. Řekl bych, že ale není aktuální pro marketingovou komunikaci směrem k Čechům a u té mladší čtenářské generace. To je ode mě vše. Děkuji moc za pozornost.